Když chci jít jako neslyšící do kina, tak můžu jít jenom na zahraniční filmy, které mají české titulky. České filmy otitulkované nejsou, takže na ně jít nemůžeme. Výhoda jednoho světa je, že v poslední době už některé filmy jsou otitulkované barevnými titulky pro neslyšící, díky kterým poznáme, kdo zrovna mluví, a jsou tam i další informace o zvucích, které bychom nepoznali jenom z toho, co vidíme. Takže to je výhoda. Ale v kině ty zahraniční filmy ty mají titulky jenom jednobarevné, takže tam tu výhodu nemáme.